Hráčem dnešního utkání byl vyhlášen pod hlasování fanoušků Jiří Boula. Jiří, tady je vaše trofej, gratuluju k ní. Pojďme ale nejdřív k samotnému zápasu. Nakolik se Baníku povedlo dodržet předzápasový plán? No tak ten plán jsem měl takový, že jsme chtěli do toho vlítnout jako z ostra, ten začátek jako mít podchycený, ale řekl bych, že oba dva začátky těch poločasů nebyly úplně optimální, jak jsme si to představovali, nicméně jsme neinkasovali, potom jsme dali ten první gol, jsme dali my poměrně rychle a potom to samozřejmě už obvinila ta červená karta, no. Ale myslím si, že celkově jsme ten zápas měli pod kontrolou z větší části. Vyhráli jste 3-0, je to pro Baník první venkovní vítězství v této sezóně Fortuna ligy. Slíbil Pavel Hapal nějakou odměnu do kabiny, protože jste vyhráli u něj doma? Slíbil a slíbil i naposledy, myslím si, že to má ještě nějaký rest. A tak doufám, že to bude splacené oboje a že nás někam vezme třeba, no, všechny. Kam by vás měl zít? No a předpokládám, že to bude nějaká lepší večeře třeba, no, pro celý tým. Dneska zkazil jste vůbec nějakou přihrávku? Určitě jsem něco zkazil. Ale jak roste vaše sebevědomí? Tak to je asi jako u každého hráče, prostě když člověk nastupuje, cítí tu důvěru ze strany trenérů a i jako hráčů na hřišti, tak prostě se vždycky hraje líp a každým zápasem prostě, jak říkáte, to sebevědomí prostě roste a dovoluji si prostě věci, které bych si předtím nedovolil třeba. Pavel Hapal, který byl na rozhovoru před vámi, tak vás pochválil. I jsem se ptal na to, co vám říkal při střídání, tak že jste odehrál skvělý zápas. Je to vidět na tom, co se děje na hřišti, jak moc to zahřálo? To vždycky to zahřeje, takhle bezprostředně po tom střídání. Málo kdy trenér řekne, že jsem hrál špatně, takže je to potom spíš na tom vyhodnotit to ještě zpětně, až budeme mít trošku střízlivější oči a vidět opravdu všechno i ty věci, které mohly být lepší a bylo jich tam určitě dost. Baník každopádně stoupá tabulkou výš a výš. Jakou cestu jste ušli od prvního kola teď do 10. Myslím si, že tak, jak je to u mě osobně, tak je to i u celého týmu, že prostě sbíráme to sebevědomí zápas od zápasu s těma zlepšujícíma se výkonama, sbíráme jako tým sebevědomí a myslím si, že je to vidět i na tom hřišti. Potom ještě, když máte takovouhle kulisu, my tady hrajeme, dá se říct, domácí zápas, tak to je skvělý, prostě můžeme se opřít i od ty fanoušky tady. Díky za rozhovor. Není zač. Děkuju taky.